Vážení diváci Metrobusu, rok se s rokem sešel a tak jsme vám i letos připravili adventní kalendář. Stejně jako v minulých letech se neobešel bez menších problémů. A dovolte mi tak, abych vás já, Michal, jako autor námětu letošní série, provedl naším silvestrovským speciálem. Škoda 506, co? Nevím, kolikátka to je vůbec. Škoda 506. Přátelé, ona mi zasedla scénář. Kočka. Co na mě koukáš? Mi zasedla scénář. Já už jsem na tu hodinu vlastně. Tyto budky vždycky bývaly u nějakých významnějších křižovatek. Dobrý. Já jdu na tu hodinu. Zajímavostí je... Sorry, jasné. Vůz 4092 byl vyroben v roce 1966. Znova, proběh ti tam raf. A mnoho dalšího uvidíte na našem Silvestru. Tím, že jsme byli v budově a nefoukalo, tak tu nemáme záběry s úpravou vzhledu. A na to jsme byli vždycky specialisté. Teda hlavně já. Každopádně naši kameramani se i letos vyznamenali. Dobrý, tak ještě po třetí, protože se mě tam málo. Vítku, teď ti konečně natáčím prostřihy. Počkej, ještě jednou, já jsem měl na křivou kameru. A jakže jsi to ukazoval? Jsem tě neposlouchal. Já natáčím za tebe, pojď. OK. No, a čekali třeba, že kejvneš, nebo dobrý, nebo jedu, nebo set. Kýval jsem, vole. Aha, vlastně nevidím tvoje kývání, sorry, jako. Ty vole, ale diváci, zase prostě ten blb tady jako měl bejt, vypnout kameru, ale není tady prostě. Tamhle někde je, něčemu se směje, prostě tam je vidět a prostě jako nic nedělá. Jenom tady prostě si hraje na kameramana a ani tu kameru nevypne, že jo. Blbec. Tak jsme se dostali nakonec další. Nemáš tam být v tom záběru, ale. Například z čela, nebo z kolenecího panelu. Oba vozy. Hej, dej mi to, já si dostačím to vlastně. Cože tady mám dělat? Už jedeš. Mám set. Je jedno, co tam máš, ale si jedeš. Říkám, vole, jakože mám set, jakože mám hotov, mám připraveno. Set je nastavený. No, set jsem nastavený. Příště. Představuji vám koně spřežnou tramvají. Já jsem to nestihl tam dojet, musím rychlejc. Představuji vám koně spřežnou tramvají. Zase jsem to nestihl. A protože jsme všichni letos natáčeli v malém prostoru Střešovického muzea, trochu jsme se lezli, tak říkajíc, do zelí. No a občas se stalo to, že nevědomky jsme někomu vlezli do záznamu. Posledním vozem, který vám dnes zmíním. Ticho! Rušivé. Ne! No tak jako ty vole, hej, tak ale tak vy tady natáčíte, tak to jako nejde, jako prostě si to na půl minutu prostě uklidnit. Kromě vstupenky a nějaký klasik. Vítku, to si klepal ty? Víte, že tam je furt. Vítku? Voda je zamčeno. Ty tam čekáš celou dobu. Teď jak někdo se skončil dostat dovnitř a klepal, tak to byl Vítek, vole. Ty vole. Až teď jsem se podíval na to, tak sorry, já ti nepomůžu. Chudák Vítek. Je tady někde vrátnej. Hlavně nám tady do toho nemluv, jo, natáčíme, kdybys to přes ty dveře neviděl, jo. Já nevím. Co chtěl jako se... Ty vole, co to je? V již tradičních 24 dílech se podíváme na celou expozici Střešovic. Ale dáme to tam. Já nemám. Dáme to tam. Ne. Jo? Buďme v prioritách. A troufám si tvrdit, že se jedná o nejzajímavější kousky. Někdo volá, no. Ani na nás, co? A když se záběr kameramansky povede a ani nám do něj nikdo nevleze, přijdou na řadu, jak jinak, nekonečné přeřeky. No a nebo prostě nevíme, co říct. Jak to má podlaha, připomínající dřevo? Jak to má pojáje na střelení?
Já jsem to stihnul zapomenout, víš. Já tak nějak chápu, co mám dělat, ale nevím, co mám říkat. Motorové, vozy. To jo. To jo. Ty vok, já mám ti přijít a přes teď to budeš potom. Ale bože, na nebi. Bude nect krev. Čím tady barví ti tramvaje. Teď. Vždycky, když se srazí ten chodec s někým, tak ty vole, je nějaká ta tramvaj trošku víc slad. Tam je ten druhý papír. Všechno je v pořádku. Ty tak označovač nebo označník? Jo, já už jsem byl zmatený. Označovač je to, co tě znehodnotí zdenku. Znehodnotí. No, jo, jo. Označovač. Ne, označník. Ník, jo. Jednoduché. To spíš zní jako, že zýváš. No. To je tak jako... No půl, pravda. No stejně nemá cenu vás nějak napínat. Vy už se to stejně pozvali z názvu videa, že jo? Já vás pozvu na název videa, jo? Už jsme tam spolu stejnosměrný. Ne, jednosměrný. Co chci říct? Co mám říct místo čusbus metrobus? Čusirkus hovnus metrobus. Bus. To napíšu dobře, ale pak to řeknu úplně blbě. No, to je podstata, moderování. Jsi neviděl, co jsem se dal k snídaní dneska, teda. Klobásu a pivo. Prase. Já jsem nesnídal ještě, já jsem měl jen kafe a sprchu. Myslíš, že natáčí? Tak. Tam jenom stojí s kamerou. Ringhoferovy závody vyrobily od konce 18. století velké množství motorových a vlečných vozů stejnojmenné značky. Co? 18. 19. 19. Jo. 18. Proč? To ještě ani nebyly koně, ne? No. Ten vůz, koně jsou umělé. Koukám, nemají vymnožovací schopnost. Kde jsou umělé vykastrované. Kdyby vás zajímala tato důležitá informace. Kolik je hodin? Já mám jít hudebku do prdele. Já taky. A kam jdeš? Na Lehovec. Jo, tak to je výborné, můžeme spolu. Teď. No. Dobře. Jsi to pomíchal, ale nevadí. Jednoduché. Oh shit, jednoduché. Teď mi to došlo. Jakože má jeden duch. Oh shit, no tak to je zase krásná čeština. Miluju češtinu, tyhle. To si musím někam pak napsat, protože to hnedka zapomenu. Takže si to pamatuju. Tak jsme se dostali na konec dnešního videa. Takže přišel čas zavřít dveře. A jdeme vstříc novým videům. Videím. Och, ta hlava. Jo, já už jsem starý a zapomnětlivý, víš? Je to proto, že je to první celokovový vůz v Praze. Celoplechový. Celoplechový. Kovový jsou všechny. Vítku? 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 A San Lexi? Díky. Oni byli v záperu, víš. A vyrazit vstříc dalším... Vstříc dalším videím, ty vole, to bude dlouhý. Jak dlouho už? 9 minut. Jirka do šelma. Na své životní cestě jsi řidič profesionál. Jsi nějaký těžký, nemyslíš? Ticho buď. Hlavní konstruktér touto... A vyrážit vstříc dalším snům. Cože?
Čím to bylo? Nějaký vstříc svým stům? Vole. Dalším videím. Já se tak těším na toho Silvestra. Ježiš, Maru, buďte ticho. Další typ vozidla. A už někde jsem. Haha, nechtěl bych stříhat. Aha, to bude mít stříhat radost. Já jsem neslyšel, jestli to nadává na víte, kolo. Hlavní konstruktér tohoto typu je Antonín Honzík. Buď ticho. Jo! Myšák je v pohodě. To je už ho zmlať. Zamotné dodávky probíhaly v letech 95 až 97. Nebo dovárka? Dvakrát. Hlavní konstruktér tohoto typu. To bude mít stříhač radost. Ticho buď. Pokud byste se chtěli s tímto prvním vozem pražského metra seznámit osobně, stále existuje jedna dochovaná souprava, která je při vzdlášních, ano. Pokud byste se chtěli s tímto prvním vozem pražského metra seznámit osobně, první... Ne. Pokud byste se chtěli s tímto prvním vozem pražského metra seznámit osobně, po případě se s ním i projet, stále existuje jedna dochovaná souprava, která je při zvláštních příležitostech vypravována na pravidel... Ne, to nemůžu být pravidelný jízdy, když se to při zvláštních příležitostech. A. Dobře vypadáš. Tak už jsi dneska naspal tak 2 hodiny, no. To není pravda. Byly 4, nebo 3. Na hru příjemných 11 hodin jsem spát. Jsi hrozný, já jsem šel spát v 11 a vstával jsem v 7, takže mám jenom 8 hodin spánku. Konečně. Teď jedu. No, až teď? Jo. No, já to střihat nebudu, takže dobrý. To bude stříhat nejspíš Matěj, protože já to stříhat taky nebudu s tím, jak furt dělám na těch SUčkách. To jsem se střihal. Co? To jsem se střihal večera. Vybrusl jsem z toho zase dobře. Poznámka pro Matěje. U vložené tam hoď obrázek vloženého vozu, jo. Jestli tam zapomeneš dát, tak tě osobně zamorduju a zruším ti OR-ko v ADAPu. Nejpočetnější historickou sbírkou ve Střešovicích jsou podle všeho očekávání takzvané Rinkoferky. Bylo to slyšet, co bylo na skvěru, nebo ne? Moc ne. Ale vyrušil tím. Mám to stejně popravu. Přesto se díky nadšení technických pracovníků v ústředních dílnách... Ty vole, asi teď přijdu fakt tak nějaký socialistický, ty vole. Je to tady. Ještě tam do Ponče splnili plán na 120%. Ale co mají zmínit soudruhy? Soudruzi v dílnách právě, oni byli nadšení, myslíte. Nadšení soudruzi, tady vidíte, jak pracují, jak je to skvělé tramvaj. Nadšení soudruzi. Už jsou ve třídenním předstihu a vypadá to, že si stává na 130%. Jedním z méně známých exponátů muzea MHD v pražských Střešovicích je tato kupočka. Ale pozor, nepleťte si ji s ponkou, musíte písmeno ň zaměnit za písmeno č. Tato střešovická kočka nikdy nebyla v pravidelném provozu. Vlastně vůbec není stavěna pro to, aby jezdila po koleji. Ale za to ji můžete vidět tady ve Střešovickém muzeu prakticky pořád. Může se stát vaším věrným průvodcem a velmi bedlivě dohlížet na všechno, co tady budete dělat. Není radno si to z ní rozházet, protože občas docela nepříjemně otevře svoji tlamu a vypadá, že vás chce sežrat. Jako třeba teďka. Vidíte? Já jsem si to z ní asi rozházel. A kočka teďka, ale teďka odchází. Já jsem trošku nesvůj, ale to nevadí. Takže ještě jednou, střešovická kočka. Exponát číslo 1. Metrobus do Pojbyšu. Co dělá se zvuky, kámo? Kámo, to je kucka, no.
třema korun. Levo... Já jsem nervózní bez té kočky, to už je pohled. Trošku vypsychoval. Po konci, konici. Po konci, to je jak ty na letenských schodech, ty vole. Po konci koňské tramvaj. Ty běž za tu tramvaj. Co ty jsi tam měl za to prohlášení na tý letní, jak jsme se tam u furt smáli? Můžete. Můžete, jo. To jsem připomněl dobrou chvíli. To jsem měl radši říct až po konci. Až po konice, jo. A co tam říkám dál? Já jsem vás jenom kurva hledal. A my se ještě nemyslíváváte. A týmem designérů, ty vám netlnce. Jo, Petr, tak když se natáčíte, tak to nemusíš mít už. Jo, já jsem na to úplně zapomněl. Já už jsem se na to tak zvyknul, děkuju. Jseš jak, vole, Egypťani. Jseš v záběru. Na styl... Já to zvládnu, já to mám v té hlavě. Chyba na první. Tramvaje tohohle typu se provádějí tak různě po Evropě, anebo taky v Severní Koreji, Kime. Zkus popojit dva kroky dopředu. Dopředu jsem řekl. Ještě. Jako co nejblíž ke mně prostě. Do rávy. No, ještě pojď kousek. Ať už je to práce Jana Kardause, toho až později. Je to krátký, je to hranatý. Do prdele, co dá. Jo. Já zase tam mám tu zelenou, prostě mi to úplně blokuje mysl, prostě. Ale klidně u toho řekni do prdele, je to hranatý. Já možná trumfnu toho člověka z toho metra, od toho metra. Toho týka, no, toho. To bude těžká improvizace. A to je konec. Zbývají nám už jen hodiny do nového roku. A tak ještě předtím, než se s vámi pro letošek definitivně rozloučíme, dovolte mi připomenout další velký mezník Metrobusu, a to krásných 5000 odběratelů. Velmi si toho vážíme a děkujeme, že nás sledujete. A přejeme vám jen to dny do nového roku. Tak čus, bus Metrobus. Konec videa, ahoj!